Víte, co úplně totálně lidi nesnáším? Je to jedna taková úplně krásná věc, kterou nesnáší fakt jako hodně lidí. Lži. To by nikdo neřekl, co? Fakt reálně to je to nejhorší, co můžu prostě jako vás v krásně v životě potkat, když vám někdo úplně totálně lže do ksichtu. A to my dneska budeme lidi řešit v této hře. Budeme tady mít různý obrázky, ve kterých se budeme snažit nějak jako prostě tady najít prostě určitou pravdu, jestli třeba náhodou někdo nelže, nebo jestli jako prostě se, co se tam vlastně reálně děje. Stávám se dneska vlastně takovým detektivem, když to tak vlastně blbě řeknu. Ještě by to chtěl takový ten klobouk, prostě abych vypadal jako detektiv a takovou tu lupu, jo? Ale aspoň tu lupu mám v té hře. No nicméně, ale samozřejmě jdem se do toho vrhnout, hoďte samozřejmě like, pokud se vám tato hra bude líbit a chtěli byste ještě tak pokračování. No a pojďme se do toho vrhnout, hned tady hned na začátek máme level 1, kde máme právě přijít na to, na tu pravdu, jestli jako náhodou tady na této jako mapě není něco špatného, nebo na této mapě, já nevím, jako, je tohoto YouTube safe? Jako já nevím, já nechci chodit nahoru, protože já se trošičku bojím, že tam něco najdeme, co by tady jako nemělo být. A je zajímavý, že u toho chlapa to vlastně se neukazuje, proč se to ukazuje jenom tý, počkej, jo, jo. Dobrý, je to v cajku, lidi, je to, a ježišmarja, počkej, co tam bude, počkej, je dobrý, je tam pod prda, ale co je tady na toho tom špatně? Zrovna reálně říkám, jako jestli nejsou umělí, jako, nebo já nevím, jako co jiného by, jako mělo být špatně, protože v tuto chvíli, cože, ona ho podvádí, cože, no tak třeba ne, že ne. Ale to by mě vůbec ráně nenapadlo, že tam za nima bude prostě nějaký týpek prostě v co to je, komoda? No dobře, pojďme pokračovat dál, máme tady teda další level, help her lose weight, počkej, teďko máme se teda jako jí pomoc právě v tom, aby jako ona teda ztratila váhu, jo. Oh, počkej, co jsem to odhalil, lidi, počkej, takže já dám teda pryč takhle teda nějaký jako oblečení a tím ona jako ztratí váhu, počkej, já fakt nevím. Co jsem si říkal, jako jestli tohoto mám jako opravdu jako dát pryč, nebo já nevím. A dobrý, takže jako 55 kg teda jako v oblečení, to je docela jako zajímavý. Find player among game master, cože? Jo, počkej, to jako mám najít jako... Počkej, hned veprostřed, kámo, cože? Tak to bych třeba ráně nečekal, že hned veprostřed tam bude ta holka právě, že jo, z toho, ze Squid Gameu. Čtvrtý level, who is zombie? Kdo je zombie? Jeden z těch dvou týpků je zombík. Kdo to lže? Kdo lže? A jakože není člověk a je to zombík. Schválně. Tady máme teda, jako vážně. Vážně jsme tady takhle přišli jednoduše, že jsem schodil ten mozek a jsem myslel, že to mám jako nějak vymazat. Ježišmarja, pozor, já teďko mám evidentně vyměnit její outfit. A to uděláme samozřejmě tím, že budeme mazat lidi. Budeme mazat, mažeme. Ježišmarja, sorry, ale... To je tak divný, když můžete zmazat prostě to oblečení a teď najednou si myslíte, že tam pod tím něco bude, že jo, něco jinýho, to by bylo fakt divný. Ale kdyby tam nic nebylo, kámo, co bych dělal, má, já bych prostě tohoto video vydat ani nemohl. Find the alien, takže máme najít nějakýho mimozemštěna, předpokládám, že bude za mrakem, protože kde jinde, že jo, takže máme dát asi nejspíš pryč na ten mrak. Jo, ale tady mimozemšťan, easy, to bylo úplně totálně jednoduchý, to by jeden neřekl, že jo. Where is rabbit? Jo, kde je nějaký králík, která, nechci říkat, ale možná to bude v klobouku? Ne, počkej, v klobouku není. Tak počkej, nebude pod jejíma šatama. Kámo. Ježi, a už jsem si fakt myslel, že tam opravdu bude. Dobře, v tom případě bude nejspíš asi někde za těma záclonama. A? Vážně koukal na ní ze spoda. Co bude úplně taky, ne, nekoukejte na mě. Ježišmá, to je fakt jako lidi, teda jako hodně zajímavá hra tohleto. Nicméně máme teda 450 v Česce, pomoc v tom, aby vyhrál ve Squid Gameu a udělal tady tu hru, že jo. Takže pojďme tady to kliknout, ještě, nevyhrál jsem, to si děláš legraci, ne? Žeby, jej, vyhrál jsem. A karta, nechápu, co to sakra jako bylo, to, že on mi jako musel stáhli ty kalhoty. No, radši to řešit nebudu. No, okej, okay. Give her a spa. Máme jí momentálně asi vyčistit ksicht, takže pojďme jí tady vyčistit ten ksicht, aby teda na sobě neměla žádný tyhle ty, beďary. Je to úplně totálně jednoduchý, prostě jsem jí to úplně totálně vymazal. A je. Poraz tuhletu zabijáckou panenku, Kriste, no tak to je hodně špatný. V tom případě, to vidím jednoduše, dáme jí tady tohleto laso, nebo dáme jí, počkej, jak to mám jako udělat reálně, protože já třeba jako nevím, jak to teďko reálně mám jako vyřešit, protože v tomto případě já bych ji jako nejradši svázal, jo. Ale já jako nevím, dobře, nečekal jsem, že teda on po ní hodí prostě jenom má cihlu a to jí prostě porazí. Finding Timo, z LOLka, jestli znáte LOLko, tak tam je charakter Timo. A jo, máme najít Týma, ale problém je, že bude tady, jej! To bylo úplně jednoduchý, kámo, to jsem třeba jako nečekal, no. Who is Stalker? A jej.
lidi, nechci říkat, ale tady evidentně budeme muset přijít na to, kdo kouká týhletý ženský na zadek. A to vyděláme jednoduše. Smažem jí to. Počkej. Dobře, tak oblečení dáme pryč. Tenhle se čumí. Tenhle tam čuměl, no jo. Ten tam čuměl, ten po ní pokukával. Co tady máme dál? Who catch that fish? Jasně, kdo chytil tu rybu? No samozřejmě táta, protože to je jasný, protože vidíte tu červenou. A on měl červený prut, no tak to bylo úplně jednoduchý. Já chci říkat, ale ta hra je na jednu stranu fajn, taková jako jednoduchá, a na druhou stranu je strašně perverzní. Teda neříkejte, že ne, jo. Když tady máte prostě takovýhle věci, že můžete dávat prostě nějakým ženským furt neustále jako šaty dolů. Jako celkem zírám. Nikdy bych třeba nečekal, že něco takovýhle prostě vůbec zají na Google, jo. Ale dobře, no, pokračujeme teda dál. Tady máme najít nějakého dalšího týpka, který evidentně asi sleduje. Takže nejspíš nějaký stalker. Dobře, máme teď nějakýho stalkera, který evidentně tady tu ženskou sleduje a on prostě evidentně ji chce zabít, nebo já nevím, vypadá to asi na to. No, vylekaná, bojí se. Abych se vůbec nedíval, abych se taky bál, kdyby já jdu, tak nikdo z okna na mě čuměl. Počkej, on tam fakt někdo je. Co sem čumíš furt? Dobrý, už se lekl, takže pojde. Další, co tady máme, find his surprising gift, takže on mi teďko si má najít, co je vlastně pod tím dárkem. O, ne, zase nějaká ženská, kámo, ježišmarja, vidíte to prostě, nějaká ženská je v tom dárku a to je prostě pro něj dáreček. Počkej, ještě další, ježiš, další ženská, kámo, o tom mluvím, ta hra je prostě perverzní jak hovado, ona mu dá krásně trojku, tyjo, to je šílený. Pokračujeme dál, find the guy, máme teda najít nějakýho chlapa, ano, máme ho tady, tak to bylo totálně jednoduchý, jako nevím, co tam bylo tak těžkýho, teda jako OK, ale dobře. The missing piece, máme teda najít ten ztracený kousek do těch šatů, to bylo taky totálně jednoduchý, jako nevím, co tam bylo těžkýho. A máme si teďko tady s tím týpkem dát kámenušky papír, aby teda jako 4-5-6 vlastně vyhrála. Takže co uděláme, dáme nůžky, jak to dopadne? Dobře, prohrál jsem, dostaneme facku. Tak dáme papír, schválně jak to dopadne. Yes, vyhráli jsme. Jsem očekával, že mu spadnu ty kalty jako předtím. Ježišmarja, what's going on? Lidi, musíme přijít na to, co se tady teďko reálně děje, protože čuštání na ty dva, jak oni tady, ona je úplně naštvaná, protože ho tam vidí s nějakou ženskou. Musíme přijít, co se tady sakra děje. A to uděláme samozřejmě tím, že... Tak to by mě fakt reálně nenapadlo. Sorry, to bylo fakt divný. Dobře, takže teďko máme teda přijít na to, jaká tahleta nádoba bude plná jako první. Což to o tom případě je úplně totálně jednoduchý, protože vím, že to je trojka. Easy. Prostě. Fyzika. Dobře, co tady dál? What is happening? Ježišmarja, ona se taky možná bojí, že jí někdo podvádí. Kdo je pod tou? Cože? S klukem? No ty kráso. Nebo možná chtěl připravovat trojku. Já prostě fakt, ta minihra je opravdu fakt jako retardovaná, jako co si budeme, jako koho by to fakt jako napadlo. Who break the vase? No prostě kdo rozbil vázu. Samozřejmě kočka, to je úplně jasný, jo, ale prostě musíte to tam dát jako nějak dohromady, že ano, že tady jsou ty ťapkance a jo, tady, to je důkaz, jo. Víme, že to je kočka. Is she cheating on him? Ajejej, takže pozor, on jí teda evidentně podezírá taky z nějaký nevěry. Lidi, tady máme už asi po třetí nebo po čtvrtý nějakou nevěru. Co se sakra děje? Tady prostě oni chtějí prostě neustále dělat něco s nevěrou. Takže koho to tady máme? Počkej, to je strom jenom, co děláš, kámo? Proč jako nevěříš? Však je to prostě strom, boha. On si fakt myslel, že to možná nějaký týpek, no nevadí. Ježišmarja, další zase obrázek, prostě nahý, polonahý ženský. Takže kdo se to tady teda prý schovává? Someone is hiding. Kdo se evidentně někde schovává? Ajejejejejej, někdo jí tady okukuje. No jo, a ona ne, že by si zakryla ty prsa, ona ještě udělá takhle, ježišmarja. Kristovanoho lidi, co to prostě dneska hrajou, to je šílený. Is she hiding something? Ano, co? Schovává tam něco? Že bublinky dáme pryč, nebo, počkej, takhle. Co pak schováváš? Nožík? A nebo ještě něco? Ne. Ale, trošku reálně nechápu, jako co to sakra jako má znamenat, proč sakra má nůž ve vaně.
No dobré, pokračujeme dál, mám tady zase znova Squid Game. Takže máme teda vyřezat tady ve Squid Gameu právě tamhle tu placičku, prostě tu sladkou, chápem se. Vezmeme teda schválně jehlu, jestli to bude fungovat. Ano, s jehlou to fungovalo, já jsem k tomu dal teda nožík, aby to bylo jako jednodušší, ale evidentně ne, no. Make her confident, ajajajaj. Máme udělat to, aby ona byla jakoby spokojená a měla větší prsa, protože prostě malý evidentně pro ní jsou nedostatečný. No samozřejmě, co se dá udělat jedině, jak jako dát jí melouny. Počkej, jako fakt ty melouny. Já myslím, že to řekne, že ne, bigger is better, ježišmarja. Jsem fakt čekal, že tam dáme jenom ty pomeranče, to bude jako jednodušší, a ne, že tam dám meloun. Kámo, kdyby tam jich tam dal meloun, tak je to tak takovýhle, to je pěkně šílený. No, nebudem to řešit, když je spokojená, tak hlavně, že je spokojená. Máme teďko tady pomoc tý holce v tom, aby ona teda jako skontaktovala své kamarády, takže... jo, takhle, okej, okay. Tak to je úplně totálně jednoduchý, jo, no, nahodil jsem internet. Teda ne, že ne, to je pičovina, tyhle zas, ta hra. Find the sheep, máme najít tu nějakou ovečku, nebo je ovečka tady? No jasně, že bude easy, prostě mráček, prostě co jinýho, že jo. Find the schooler? Počkej, máme najít jako nějakýho, jak to říct, jako školáka? Takhle to myslí? Myslím si, že to bude tady ten týpek, ne? Jasně, to je jasně, 18 plus čte, cože? Nějaký pornáče tam četl, to je šílený. Find beautiful girl, takže máme teďko najít hezkou holku. Jedna z těch tří bude hezká. A jinak jako ostatní ne, nebo co? Jako je pravda, že když máte prostě tu roušku, tak vlastně nevidíte vůbec nic, no ale tak pojďme to teda prozkoumat. Takže, počkej, jak to mám takovou dělat? Počkej, že by? Jo, jasně, takže ona to není. Ta by to mohla být. Iž máte nos. Ok, tak je to prostřední. Teda jako ne, že ne, ten nos a no, no, dobře, no, řešit to nebudem. Máme jí vyřešit tady teďko, no. Máme jí pomoct tady v tom, že ona by chtěla právě asi nějak jako opravit to jídlo, co udělala, nějak to evidentně pokazila, že to je nějaký špinavý, takže máme to asi spíš takhle vyčistit a kuře je připravené, krásně, jako hezký delikatesní teďko, nechci říkat, ale docela by mě dost zajímalo, jak to vlastně udělala. Help him fool, jasně, máme mu teda evidentně dát nějaký jídlo, aby on byl teda najedený, nasycený a bylo by to v pohodě, takže, na? Jasně, z plakátu, kámo, jasně, ne se plakátu, normální. What make piggy scare, jasně, co teda, proč je prasátko takový, jakoby, jak to říct, no, smutný, jednoduše, máte tady prase na rožni, máte tady párečky z prasete. Proto je prase smutný. WTF? Find the tallest, jasně, kdo je teda nejvyšší? No, samozřejmě, přichytne, tak pes? Sníčko? What? Find the deer, máme najít nějakýho jelena, no to je jasný, jelen tady zatím, kámo, počkej. Tady jelen zatím, přece jsou paroží, tak nebo... Počkej, WTF, nebo takhle? Já mám dát jablko sem a tím on vyleze, ježiši. Ok, no tak to by mě třeba nenapadlo, já jsem prostě ťukal neustále do toho jelena, jo, že jo. Find a terrible husband, máme najít evidentně jejího manžela. O což je manžel někde podvádí, ježiha, to je nějaká holka. A tady chlap s ženskou, ok, tak to bych třeba nečekal, co tady ta ženská? Že vlastně něco zkouší nebo co? Ježišmarja, tak to bych nečekal, že by bylo se takovýhle věci. Ale máme tady jejího manžela, který podvádí s nějakou prostě modelkou bikin. Ty kráso, tak to je, no, to je fakt zajímavý, to bych jako neřekl prostě do těch lidí, no. Teď máme udělat to, aby teda ten chlap vyhrál teda jako kámenušký papír s tou ženskou a evidentně, když on asi evidentně vyhraje, tak se ona slíkne. Já už to tak úplně totálně vidím, protože nic jiného mě fakt jako nenapadá, takže dáme nůžky, schválně co se stane, jasně. Co? Proč? Dobře, no dáme teda papír a co se stane, jasně, no, to bylo jasný, že to vás se prostě slíkne prostě, kámo, v této hře, co jinýho prostě než nějaký slíkání nebo nevěra, já fakt nevím. Where is Prince, kde je Prince, no asi to je prostě tady, ježmá, vojpe, nahej. Jdem dál, find the fox, máme najít nějakou lišku, tak to uděláme jednoduše, zapálíme asi nejspíš, nebo zapálíme, uhasíme oheň, nebo dáme tam maso, jasně.
Vážně jde liška na pečený maso? To bych fakt neřekl. Find the dog, máme najít psa. Předpokládám, že pes bude někde tady zatím. Jasně, hele, tady máme pejska, našli jsme ho, to bylo úplně totálně jednoduchý. Tak paráda. Help him find a lover, ok, máme mu najít nějakou lásku. Stačí, kámo, když ti dám růžičku a jo, růžičku dá tý ženský a je to jednoduchý, vlastně má to hotový. Pozor, mám teď nějaký halloweenský level, find a dead man, nějakýho jako zabijáka. Proč to je tady ten? Jasně, to bylo úplně jednoduchý. Kdo je zloděj? Schválně lidi, jo, typněte si do komentářů, kdo z těch tří je zloděj, no samozřejmě tato to nebude, ale jo, odhledím můžu taky. Když máte prostě šílený, jak prostě automaticky je takhle odhalíte. Takže, to bude tady ta? Ne, ta taky zlodějka není, tak to bude tady ta, kámo, což... co je to, ta momáčka? No tak, teda nechci říkat, ale jim vážně nevadí, že jsou nahý teďko? Poslední level pro dnešek, lidi, to vidím, protože máme 45. level, tak se pojďme pojat teda, kdo se tady teda teďko schovává. Jasně, zase nějaká další holka a chlap, ok, tak... holka to není, jasně, holka, holka a tady chlap nahej, jasně, všichni úplně totálně nahý. Jako, já už fakt nevím, co v té hře jiná, čího, prostě, já nevím, jak to říct, prostě, co tady dneska není nahý? Počkej, já nejsem nahý, tak, že bych jako taky začal, co? Ok, lidi, já myslím, že tady fakt jako dneska ukončíme, já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, ty like, fakt jako, nečekal jsem, že ta hra bude jenom o tom, že neustále budeme zjišťovat, kdo je nahej nebo není nahej a pak budeme slíkat a vlastně, no prostě, WTF, nečekal bych, že z tohohle videjka se stane takováhle úplně totálně slíkací show. Hele, my se uvidíme když tak někdy příště u dalšího pokračování nebo z něčeho jiného a zatím se mějte. Čus.